Takže dneska čteme z kapitoly Souboj, část Světlopád. Ze záře, která proudila za valem, havrani svým letem uvolňovali z křížového světla. Vylétávali z ní jako střely. Démony pálili do boků a rohů, kopyt a ocasů. Pak havrani krákáním a drápy utvořili v proudu záře malou štěrbinu, z níž vyšlo plamen jako kopí a za ní mnoho dalších, které přetínaly vlákna, jimiž se démoni chtěli s prostorem v zahradě spojit. Uvolněné a zbavené pout vítr démony odhazoval na všechny strany a havrani máváním a krákáním rozkládal jejich těla na prvočástice a prvovlny. Rozletěl se dlouhý vzdech a tichý řev, podobný tichým zvukům, které mě děsily zprvu. Pak vysoko nade mnou zapískal orel a snášel se níž a pak střemhlavým letem vnořil se pod povrch a když se znovu vynořil, nesl v drápech temné jádro démonů, zdroj jejich vědomí a nesl jej vzhůru, až zmizel v oblacích. Strana 48.